Kvůli dopisu, ve kterém premiér Babiš lobuje ve Spojených státech za leteckou společnost Smartwings, chce opozice jednání sněmovny a žádá vysvětlení premiéra. Firmu spoluvlastní premiérův přítel Jiří Šimáně. Podle našeho investigativního týmu i podle odborníků a opozice dopis dokazuje, že firma měla finanční potíže i před pandemií a neměla by tak čerpat peníze z programu COVID+. Na úvěr z programu totiž nemají nárok firmy, které měly existenční problémy před vyhlášením nouzového stavu. Toto je dopis premiéra Babiše, je z ledna tohoto roku a premiér vstupuje do jednání mezi Smartwings a Boeing. Babiš apeluje, aby se Boeing se Smartwings finančně vyrovnal za letadla, které společnost nakoupila, ale kvůli technickým problémům uzemnila. Babiš už v lednu v dopise píše, že Smartwings mají finanční problémy, tedy ještě před pandemií koronaviru. Účetní závěrky Smartwings za rok 2019 zatím nejsou veřejně dostupné. Smartwings přesto tvrdí, že před nouzovým stavem byla zdravou společností. Firma zatím analyzuje, zda se bude ucházet o podporu z programu COVID+. Smartwings byla před koronakrizí zdravou společností. Společnost Smartwings vykázala kladný hospodářský výsledek za účetní období 2018 a 2019. V dopisu je ale důležitý tento odstavec. Z důvodu nastíněného výše utrpěla do konce roku 2019 ztrátu více než 80 milionů dolarů. Tento fakt dostal vedení společnosti pod obrovský tlak. Bylo obtížné udržet společnost nad vodou s minimálními finančními rezervami. Vedení se muselo spolehnout na bankovní půjčky, ovšem banky kvůli riziku už nechtějí půjčky prodlužovat. Podle opozice dopis premiéra dokládá, že firma Smartwings měla problémy už před vyhlášením nouzového stavu. Pan premiér tímto usvědčuje i to, že státní pomoc, která je právě tím, že ta firma, která o ně žádá, neměla problémy před koronakrizí a byla zdravá, tak tedy by neměla získat tu pomoc. Do velké míry to pravděpodobně také ukazuje, že ta společnost byla ve finančních potížích již předtím, než vypukla pandemie covidu. COVID Plus je určený pro firmy z odvětví dopravy a cestovního ruchu. Čerpání v programu je zaměřeno na firmy s více než 250 zaměstnanci. Prostřednictvím komerčních bank mohou žádat o půjčku od 5 milionů do 2 miliard korun. Na úvěr z programu ale nemají nárok firmy, které měly existenční problémy před vyhlášením nouzového stavu 12. března. A podle expertů dopis premiéra de facto vyřazuje Smartwings z možnosti čerpat pomoc. Tak jak je dneska schválený, tak by nesplňovala podmínku, že nesměla být společnost v problémech před 12. březnem tohoto roku. Je překvapivé, že premiér píše o finančních problémech, aniž by ta firma měla tou dobou ještě uzavřené účetnictví. To by napovídalo, že Smartwings aspoň bez dalšího by neměli dostávat teda podporu z COVIDu plus a měli by teda říct, nějak doložit, že v problémech nejsou. Ministr Karel Havlíček v tuto chvíli nedokáže říct, jestli Smartwings na pomoc dosáhnou nebo ne. Podle něj to musí posoudit banky. Ale jestli splňuje, to musí rozhodnout ta banka, tam musí projít nějakým ratingovým schématem. Ty banky k tomu přihlíží i z úhlu pohledu záruk. To znamená, já nemůžu v tuhle chvíli vůbec předjímat, jestli ty banky se rozhodnou, že tu firmu budou financovat nebo nebudou financovat. Téměř 50% v dopravci drží čínská investiční společnost CityCurop, 11% skupina Unimex Group, kterou vlastní podnikatelé Jiří Šimáně a Jaromír Šmejkal. Podíle Smartwings mají i podnikatel Roman Vik nebo společnost Canaria Travel. O vlastnické struktuře ale v dopise není zmínka. Markéta Dobijášová a Jaroslav Gavenda, CNN Prima News.